Přátelé, já vás zdravím u dalšího videa a dneska po delší pauze se podíváme na téma, kolik jsem vydělal peněz konkrétně za 3 měsíce, a to za duben, květen a červen. No a ještě takhle na začátek by bylo dobré říct, proč vlastně jsem netočil třeba každý měsíc, kolik jsem vydělal online peněz. No, ten důvod je jednoduchý, nebylo se čím chlubit. Jo, ty výdělky nebyly tak zajímavé, třeba když to srovnám s loňským rokem, tak jsem právě počkal několik měsíců, bohužel teda čtvrt roku, abych mohl natočit tady to video, ale dost už řečí, jdem se na to podívat, jak se mi tady dařilo. Tak jo, tak jdem na to. Tak duben, trendaro.cz, tam jsem získal 505 korun, po delší době jsem cashoval s freecash.com 104 korun, no a po 3 měsících mi bylo vyplaceno 347 korun z populace CZ, no a celkově za duben to bylo 956 korun. A rovnou se mrkneme na květen, tady vidíte jenom dvě položky, mymap.eu 440 korun a národní panel.cz 234 korun a 10 haléřů. Celkem jsem tedy v květnu na onlineu vydělal 674 korun a 10 haléřů. A jak můžete vidět, tak v červnu se mi dařilo oproti těm 2 předešlým měsícům. Opět se mi podařilo získat nějaké peníze na mymapu, konkrétně 730 korun. Na talkonlinepanel.com to bylo 350 korun. Česká spořitelna mi vyplatila bonus 400 korun za to, že jsem doporučil pro banku nového klienta. Klient plní podmínky, platí kartou každý měsíc, on dostává 400 korun za placení kartou a já dostala jsem bonus 400 korun za to, že on plní ty podmínky. A takhle mi to bude vypláceno po dobu 3 měsíců. Takže už i v červenci dostanu 400 korun a pokud klient bude plnit podmínky i v srpnu, opět dostanu 400 korun. Na prosebe.cz jsem získal 152 korun a manforcepanel.cz 200 korun. Celkově to bylo v červnu 1832 korun. A jak jsem na začátku videa zmiňoval, že jsem vlastně nenahrával, kolik jsem vydělal každý měsíc, tak mě zajímalo, kolik to teda za ty 3 měsíce dalo peněz dohromady. Je to konkrétně teda částka 3462 korun a 10 haléřů. No a pochopitelně mě i zajímalo, kolik jsem vydělal za první půlrok v tomto roce. Tak celková částka za prvních 6 měsíců je 7848 korun a 61 haléřů. No a my se dostáváme pomalu ke konci tohoto videa. No a mě by zajímalo, kdybyste napsali dolů do komentářů nějaký svůj názor, jestli se vám ty částky, které měsíčně vydělám pomocí vyplňování online dotazníků, zdají být zajímavé. Případně můžete doporučit nějakou jinou službu nebo webovou stránku, kde vy sami vyděláváte peníze online nebo vyplňujete dotazníky a doteďka jsem třeba tu stránku nebo službu tady nezmiňoval a taky můžete zanechat dolů v komentáři. Já vám ještě do popisu tohoto videa dám opět nějaké odkazy, jak už na vyplňování třeba online dotazníků nebo založení nového bankovního účtu, například u Airbank, která nabízí 500 korun na vyzkoušení. Tam jsou podmínky velice jednoduché. Dám vám na to tady odkaz na video. A tohle by bylo asi pro mě všechno, co jsem vám potřeboval říct. Já se s váma rozloučím. Mějte se hezky a u dalšího videa na viděnou, naslyšenou.